Tak
taky si měl být, tak jsem pochopil, proč tam asi nebudou hodně lepší. Na to by mají prostě. Je fakt, že tenkrát taky jediný, co jsem zajímal, tak to Krakina je tam už pro plastikardu. A ještě jsme měli dvě lepší kouky třeba. Já jsem říkal, koupil Tiger Mutant ve 12 hodině, no a potom měli tři křídla. Já jsem se tak nějak vystříhám díly, které jsou na výpad. Říkám, není to něco stejného. Říkal jsem, hledal, že by tam nějaký rozdíl, že by musela rozdíl, ne? Ne, bylo to celý, ale byli tam navíc křídla ze spěrama, byli navíc prostě. No, je to vypočík z toho byl udělaný. Já zase mám od Matchboxu Henkla 70 a tam chybí křídla, já mám tam dva truky. Nebo obráceně, teďka nevím. Taky dobrý, jo. Ale jako až to budu chtět dělat, tak jsem přemýšlel, že bych napsal do Renault, čemu to bude začít přeplanovat, a on to jako normálně pošlo. Já jsem tu lidi napsal jako žádost o prodej dílů a on to pošlo. Ale bude dvou trupího. Ale myslím, že máš křídla. Centroplán vyrobíš aspoň jedy, kdyby tam byli, že? No. A tam myslím, půlka, buď vrh nebo spodek křídla chybí, aby ještě tak to je. Jeden rámeč zkrátka byl dvakrát a jeden chybí. No, to není dobrý. How much and where? In Prague, just like $500. Really? Yeah. I saw one for $250, but it's a Chinese, maybe copy from BGI, I don't know. But BGI is also Chinese. yeah, but it's not when you touch it, you see that there is not enough quality when you. Three motor, but one handle, so it's very easy to maneuver. So I'm looking one to one. So maybe I could do like you. You see? Thank you for information.
sáčku. Tak. Thank you.
Jo. Ale je školený člověče jako voják základní služby na výtěku. On byl v té partě, oni by si vycvičili, měli kolik desítek pilotů, který jako základáky na hodnu. Oni brali jako nároční kluky, který měli. Vydává se mi jako věci, které mě až tak... Ono většinou nebylo, přesně tak jsem si dneska koupil. Když jsem tam na začátku, tak jsem věděl,
pak tohle muselo dát hodně práce. Thank you.
Mais c'est toujours.